Nazdárek děcka, já vás zdravím v 1 hodinu ráno z Brna. Jsem se ze Znojma, ze Znojemského historického zhromáždění přemístil do Brna a z Brna ve 2 hodiny jedu pak směrem do Prahy. Tam se na vás vyspím a pak jedu směr Mělník, kde vás zítra na hromadný sraz v Mělníce na Mělnickém vybraní a sejdeme se v 17.30 před atrakcí Technopower. Zapamatujte si, tuto sobotu 17.30 sraz na Mělnickém vinobraní u atrakce Technopower. Doufám, že nás bude hodně, protože jste mi hodně lidí psali, jestli budu na Mělníku, tak doufám, že se nás tam sejde strašně moc velká grupa, že překonáme tou hromadu lidí na našem hromadném srazu. Tak se mějte, já se ještě možná stěnu nadlábnou mekáči a pak regiojetem pěkně do Prahy. Vyspat a do Mělníka. Takže zdarec.